Krásný den, milí diváci, buďte vítáni vnitře s úžasným doktorem Mikulášem Štefanem. Miki, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. Zase. No u nás, já jsem řekla u nás, viď, ale my jsme vnitře. Je to u nás. Československo byl správný tak, to, toho času. No to je pravda. Oddělení tak. Už nebyl správný. Buďme tak, tady vítáni vnitře. Tady vítání. A já opět a zás děkuju moc, že jsem nemusel až do Prahy. A my jsme zase rádi, že tě vidíme po delší době, po celé zimě, dlouhé zimě a že můžeme být tady v tom úžasném prostředí. Je tady krásně. A že tě vidíme. Jak se máš? Děkuji moc. Jak jsem si to vytvořil. Ale možná, že nechci mít zase monolog jako vždycky, ale první věta by mohla být pro ty, co nás poslouchají, těch pět lidí, víš. Můj příbuzný. Krát 100, nebo 1000. Že právě teď, koncem března, jsou lidská těla nejunavenější. To ano. O zimě, ano, bez slunce, ano. Bez vitamínu, teda ty moudřejší nejí jižní ovoce na severe, že jo? Ale jí vitamíny a upozorníme aspoň lidi na to, že teď si je mají dát. C-čko alespoň 2000 mg denně, Dčko alespoň 5000 mezinárodních jednotek denně, úplně vážně. Mm-hmm. Protože teď jsou ty těla nejunavenější. Ano. A teď, co tady lítá, vírusy, bakterie, je lehčí chytit a dostat, jako třeba v létě. Ale to určitě. Mám k tomu duchovní poznámku. Jako? Že nemusíme všechno chytit, co kolem nás lítá, že jo? Protože máme svobodnou vůli a nemusíme všechno dostat, co nám dávají. To je vrátaně chřipky, covidu, X-ka a dalších nákazlivých onemocnění. Někdo nám to může dát, ale nemusíme to dostat. Že? Nebo nemusíme to přijmout. A nebo to nemusíme chytit. Vidíš, jak je krásný ten jazyk československý. Jo. Chytil jsem chřipku. Na co jsi to chytil, ty bláho? Nemusel jsi to chytat. No, není to moucha. A nebo dostal jsem chřipku. Mm-hmm. Někdo mi ji dával, třeba v hotelu, nemusel jsem ji dostat. Nebo přijmout. Mm. Ale na čem to záleží? Alžbětko, teď trošku zvážním jako lékař. Ano. Jasně, že jsou tady vírusy, bakterie, plísně, houby, cokoliv. Jo? Ale potom jak to je, že někdo schytá chřipku a někdo neschytá chřipku. Jak to je? Tam je hodně faktorů. Hodně faktorů. Je to o imunitě, je to o mentální rovině. To jsem chtěl říct. To mentálně nastaví. To jsem chtěl říct. O duševním rozpoložení. Přesně. Čili máme kromě fyzického těla, to už všichni vědí, co nás poslouchají a zopakujeme to, několik jiných těl. Energetické, mentální, emocionální. A stejně jako nemusím chytit vírus, anebo dostat vírus od někoho, nemusím brát něco od někoho, co nesedí s mýma emocema nebo mentálním naladěním. Nemusím to přijmout. Když se dokážu mentálně a emocionálně chránit, aby mě neublížilo, co mi kdo říká a co mi kdo vnucuje, potom mi bude fungovat imunita. Ale a my kolegové lékaři, pardon, ano. Tomu říkají psychohygiena. Ale teď budou lidi slyšet i ty, budeš mezi prvníma, co to slyší. Předevčírem večer jsem vymyslel trošku vtipné, ale i trošku smutné, co znamená příbuzný, to slovo. Příbuzný, když rozdělím to slovo příbuzný, znamená, je to člověk, který mě příliš buzeruje. Druhý bod, je to člověk, kterému z nějakého důvodu dovolím, aby mě příliš buzeroval. Že jo? Máma, dítě, vnouče, partner, partnerka, pokrvný nebo i nepokrvný příbuzný, příbuzný. Znamená. Od slovena buditi, jako vzbuzovat?
No, nebo... může to být i tenhle význam. Když to vemu, že ta buzerace není buzerace, ale učení, ano. Že učím se od příbuzného, jak já se nemám chovat k lidem, tak potom je to učitel, že jo? Ale má to několik významů. Ale příbuzný je ten, co mě buzeruje. Nejvíc. A to je smutné, že lidi se vyvršují na nejbližších. Tam si to dovolí. Vynadat, kritizovat, ponižovat, způsobovat bolest právě u nejbližších. Na čižníka si to nedovolí, na šéfa v práci si to nedovolí. A protože... čím to je? Přemýšlel jsi někdy o tom? Tím, že mezi příbuznýma to ze sebe zhodíš. Tu masku. A taky jsou tam podobné vzorce, čili oni ti to zrcadlí. A to člověka naštve, když se vidí zrcadle. A nebo zneužívá ten člověk, že stejně ví, že příbuzný kvůli krvnímu spojení nebo kvůli něčemu, ano. mu to musí odpustit. Ale nemusí. To taky. Ale nemusí. Nemusí. A nemusí to vůbec trpět, že jo? Přesně. Nejlepší ale by bylo... Ale oni to většinou lidi dělají, prosím tě. Cizí by mu to netrpěl, ani nestrpěl. Cizí ho vyhodí z práce. Přesně tak. A nebo mu cesne jednu zleva zprava a zejde dá druhou. Ale no? právě ten blízký mu to vytrpí všechno. A lidi zneužívají právě tenhle fakt. A potom onemocní. Protože musí něco polknout, musí něco chytit od toho druhého, přijmout od toho ano. druhého, ale nesedí jim to. Ano. A oslabí jim to emocionální, mentální tělo a to se potom odráží na fyzickém těle a na imunitě. Jo? A to je smutné. Neměli bychom to dělat. Tak jak byste udělali? Zneužívat. Víc úcty mezi sebou v rodině, aby si nedovolili vždycky nějakým způsobem se vyprojektovat na toho druhého a třeba mu záměrně nebo i nezáměrně ublížit. Tak jak byste to vyřešil? No jo, ale co je úcta? Jakože ten druhý tak i víc sebelásky. Říká, hele, já tě nebudu trpět všechno. Nemůžeš takzvaně na sebe, na mě všecko vyzvracet to, co tak. ty v sobě máš tak. potlačenýho nebo nespracovanýho. Možná, že bychom zadefinovali úctu tak. A není to i projev rodinný lásky? Takový, ne? Jedině, že by už ten manžel splatil dluhy a manželka se ho už chce zbavit, že jo? Tak ho bude buzerovat, dluhy splatili, už může jít do světla, čili tak moc ho má ráda, chápeš? No počkej, ale... Že no. chce pomoct už zemřít a jít do světla, tak to je láska. To jo, ale třeba pro vlastní děti to člověk udělá. Teď jsem sarkasticky, nebo ironicky. My tě rozumíme, ještě trošku známe. Informace je důležitá. Ano. Informace. Čili klišé by bylo, kdybych řekl, měli bychom otevřeně komunikovat. Kdo z nás si dovolí otevřeně komunikovat? Všichni něco schováváme za nějakou masku z nějakého důvodu. Abychom se líbili, abychom to druhého nestratili předčasně, ano. abychom mu neublížili, to je ten hezčí případ, ale informace. Ano. Řeknu, jak to myslím, jo? Třeba v této místnosti, kdyby byl chaos, tohle křeslo by bylo tam, ta pohovka by byla tam, ty světla by byly úplně jinde. Jak uděláš z chaosu pořádek? Prostě uklidím. Co k tomu potřebuješ? Ruce? Energii. Ano. Energii. Ano, energii. Samozřejmě. Nejdřív mentální energii ano. nebo emocionální energii, aby si vymyslela, jak by to bylo optimální. Jo? Co kde má být. No ale energie nestačí. Protože můžeš to přesunout zase chaoticky. Teď mě pochopíš. Vidím, že nechápeš, teď mě pochopíš. Ano. Nestačí energie. To máš pravdu. Protože energie a informace jsou dvě rozdílné věci. Ale ty potřebuješ k té energii, tohle chci energii posunout někam, informaci. Ano. Kam to chceš posunout, přesně to tak. je informace. Čili určitý schéma. Informaci. Aby tohle, z toho chaosu vznikl pořádek. Tohle chci tam. Ano. Tohle chci tam. Ano. A máš informaci nejdřív v emocionálním těle, jak by ti to se nejvíc líbilo. Mm-hmm. Potom v mentálním těle, možná co má logiku,
že nedám přece stolik tam, když tady ho chci mít na vodu třeba. Mentálním si uděláš pořádek, emocionálním si pořádek a potom přijde informace. A já dostal možnost před týdnem napsat článek do nejmenovaných novin. Ale volal mi sám ředitel té firmy a těch novin. Pane doktore, znáte lidi, jsou různý, jsou všelijaký, může nám to ublížit ten váš článek. Rozhodně tam nespomínejte energie, duchovno, jenom vědecky podložené fakta. No tak, vědecky podložené fakta. Za několik let vysvětne, že fyzika je klamstvo, matematika je, astrologie, nic není tak, jak nás to učili ve školách. Jaká vědecky podložená fakta? No tak. Mm-hmm. A lidi si pletou energie s informacemi. Fyzik ti řekne, energie je informace. Není informace druh energie? Je, ale už vyšší energie. Ano. Čili usměrní ta informace tu energii, dá jí směr. Přesně tak, jo. Ano. A tam jsem se zamyslel nad tím, právě o čem mluvíme od začátku, že co je skutečné a co je neskutečné. Podle vědců skutečné je to, co ty uděláš, je to dokázané několika výzkumama a je to opakovatelné. Čili když já zemřu a zítra můj kolega udělá můj popsaný pokus, tak to bude stejně fungovat, jako fungoval mě. To je definice vědeckého. Je to opakovatelné a funguje to za každým, u každého jednoho pokusu stejně. Pro ně. Mm-hmm. Ale co je smutné, co je skutečné pro lidi? To, co chytíš, to, co cítíš, pěti smyslama, dupneš si botama, to je skutečné, jo? Ale lidi už zapomněli na šestý smysl, čili smysl pro humor. Dobře, tak když šestý je smysl pro humor, tak sedmý smysl, jo? Takzvanou šišinku. Mm-hmm. Zapomněli. A to není správné, protože informace jde odkaď. Informace nejde z YouTube ani z internetu, ale opravdové energie a informace bychom měli přijímat přes sedmou čakru. No a to v tom článku nesmím říct, protože mě to ublíží, protože lidi to mě napadnou, jak já můžu lékař mluvit o duchovně a o energiích. Tak jestli neexistuje energie a informace, tak potom, kde jsou védy? Védy, jo? Kde je ajurveda jako taková? Kde je čínská medicína? Kde jsou přírodní přípravky právě té firmy, o které teď mluvím? Kde ti napíšou, že obsahuje informace. Energie, informace. Tak to si trošku protiřečí, že jo? Ano. No, tak zatím jsem nenapsal ten článek, protože ještě přemýšlím, kudy kam, aby to nikoho nepodráždilo zbytečně. A o čem to není správně. V podstatě pak bude, když to nebude o tom, co ty děláš a co je tvojí podstatou? No, bude to tím, co dělám, protože přes 25 let... Jinými slovy? Tak. Mm-hmm. Přes 25 let doporučuju lidem jejich přípravky. Mm. To je dost dlouhá doba. Jo, kdyby ty přípravky nefungovaly a nebylo tam to, co slibují v těch letácích, tak potom jednak by to nedoporučoval, jednak by to lidi nekupovali 25 let. Takže zvolíš jiná slova, ale ze stejnou... Ale řeknu stejné. Mm-hmm. A tam se dostáváme k tomu. Ano. Vrátíme se. Mm-hmm. Možná tě to bude zajímat i lidi. Skutečné, neskutečné. Ano. Čili skutečné pro lidi je to, co chytíš a tak dále. No ale když mi říká pacient o tom, že ztratil blízkou osobu, že ztratil práci, že právě prožívá těžký rozchod, rozvod, rakovinu s bolestma, ukrutnýma bolestma, pro něj to je skutečné. Ano. On to prožívá. Se to nedá změřit, třeba bolest. A jeho kámoš to poslouchá
a řekne si, jestli je trošku empatický, ten jeho kámoš, toho, co trpí, smutné, smutné. Pak si dá pivo, ale pro něj to není skutečné. Poslechl si to, ale jeho emocionální a mentální a fyzické tělo to neprožívá. Kdy se to stane skutečným pro toho, kdo ho poslouchá? Když mu onkolog oznámí, máte rakovinu a máte před sebou 3 měsíce. Ten stejný den mu Mařeka řekne, ústy k ničemu, končím s tebou. Šéf v práci mu řekne, poslední 3 měsíce nemáte výkon, jste pořád unavený, vyhazuju vás. Tak pro toho kámoše ten den bude ukrutně skutečný. A tohle není správné. Protože třeba lidi hodněkrát používají neskutečně. Neskutečně tě miluju. Tak právě teď by jim měl milovat skutečně, ne? Ne, neskutečně. Nebo lidi říkají, neskutečně mě bolí hlava. To je volovina. Teď tě bolí hlava, tak je to skutečné. Čiže dalo by se to nazvat, že každý máme svoji realitu a to si prožíváme tak. Skutečně. Tak. A ten druhý vůbec nemusí prožívat tu naši realitu. Ani nechce. Někdy ne. Když se teda radujeme a milujeme, tak třeba by to tomu druhému bylo příjemnější. Tak o tom, co je skutečné a neskutečné. O čem by měl být ten článek? Realita. Vlastní realita. Absolutní realita neexistuje. Každý si vytváří svou. Přesně tak. A to je pro něj skutečná. Ano. Tomu věří, na tom postaví svůj život, ano, své rodiny, ano, své. Ano. Přitom to není skutečné. Pro něj jo? Protože jak se ptal ten mistr, duchovní mistr v Číně, když viděl motýle, víš co? Teď... Vy fakt říkáte motýle? Motýl. Ale říká... Jak je to česky? Motýly. My říkáme motýly. No. A vy říkáte motýle. Ale jednoho viděl, ne plurál. Jo. Jo, jednoho. A tak se zamyslel, že teď já sním toho motýla a on je v mém snu, nebo motýl sní o mně. Hluboká duchovní myšlenka. Kdo koho má ve svém světě? Ten mistr motýla, anebo ten motýl toho mistra? No a teď co? Ten článek bude skutečný kdy? A o čem? To neexistuje. Neexistuje to. Třeba i... No to by se týkalo ale každého článku tím pádem. No ale protože... to ti vysvětluju, že já uznávám vědce a díky Bohu, když vynajdou něco, co fakt pomáhá lidem a pomůže hodně lidem a ty pokusy jsou opakovatelné, ano. Čili vědecky podložené. Mají mou čest a úctu a obdiv. Fakt. Teď nejsem sarkastický. Mají. Ale zeptám se jenom trošku sarkasticky. Jestli se farmaceutičtí vědci chlubí tím, že se jim povedlo prodloužit fyzický život člověka. Tím se chlubí. Že průměrný věk oproti roku 1250, kdy mohl být velice krátký, když tě podřízli, že jo, tak ten průměrný se prodloužil ze 58 nebo 60 na, nevím, 75. Tleskám. Jen mám jednu tichou otázku, dotaz. Prodloužili jste i kvalitní lidský život? Když ten člověk je fakt zdravý, výkonný, veselý, optimistický, plný energie, elánu, nemyslím to skupinu, ale elánu, jo? A chce žít a má kvalitu života. To prodloužili? Jak ho mohli prodloužit, když už do kojenců a malých dětí pchají svou chemii? A ty děti už v 5, 10, 15 letech nemají imunitu, protože do nich od prvního měsíce pchali třeba antibiotika a nepostarali se o střevní flóru, o probiotika, o proprobiotika a tak dále. Já nevím. Já vím, že lidi očekávají od nás pozitivní, veselý rozhovor, co jim i dáme. Pár vtipů padne určitě, jestli mě nějaký napadne. Ale
Já, když měl těžké pacienty ve Vídni, fakt těžké, a to byli profesoři medicíny, co učili mediky, a oni sami, bohužel, trpěli na rakovinku, oni mě neprosili o prodloužení života, abych jim pomohl déle žít. Vždycky jsem od nich slyšel, od těch lidí, jedinou věc. Vraťte mi kvalitu života, abych nezvracela, abych zase mohla své oblíbené jídlo si vychutnat, abych mohla zase plavat, aby se mi vrátili vlasy. Kvalitu života, ne délku života. Je rozdíl mezi veliký obrovský kvalitou a kvantitou. Určitě. A obzvlášť v tohle případě. A že tenhle svět je o tom, bohužel, ano, klesá kvalita v každém slova smyslu. Klesá, to si řekněme. My jíme průmyslný odpad. Pijeme vodu, která je, oni tomu říkají, zdravotně nezávadná. Ale zeptám se zase potichu, abych nikoho neprovokoval. Komu nevadí ty antibiotika, drogy, antikoncepce ve vodě, kterou pustí z vodovodu? Fakt to nikomu nevadí? Mně jo. A nebo to, co máme teď na sobě. Hezky vyprané, voní to od aviváže. Kolik lidí ví, že v té aviváži je minimálně 300 dokázaných jedů, které, když si to oblékneme, se hezky pomalu vstřebávají do těla. Tak těm probuzením, kterým to vadí, tak používají ekoprostředky, jako třeba my. Přesně. A vodu, na vodu mají filtry, jako třeba jsou Kangen přístroje, ty jsou úžasné, nebo různý jiný filtry, jako to taky máme my, aby jsme žili kvalitněji. Jsem chtěla dospět, že a je třeba myslím, být. Že spoustu našich diváků tak leží, že používají ekoprostředky. A čím dál tím víc. Díky a opravují si sami vodu. Je třeba být optimistický. Že jo. Dá se s tím pracovat. Ale i realisticky. Ale teď mi řekni, ty vlastně přesně s tím potenciálem pracuješ, že k tobě chodí nemocní lidé, nebo prostě moc nemocní. Je to čím dál horší? A ty vlastně se snažíš jim navrátit tu jejich kvalitu života. Tak. Tím, tak, že ale třeba je zvedeš k tomu, aby pochopili problém, který mají, aby nějakým způsobem z toho vystoupili, ano, že? Z nějakých těch mechanismů. Třeba fakt mě teď napadá, nemám to připravené, ale já mám dokonalou paměť, díky Bohu. 22. ledna 2024, já si to pamatuju, odpoledne jsem se šel trošku projít, ne autem, projít, jo, pěšky. A krásný příběh jsem zažil, fakt. Dětské hřiště, holka nemohla mít víc než 15 měsíců, 14-15 měsíců s maminkou. A ta holka se tam hrála a zlatá byla, fakt byla, roztomilá byla. A najednou upadla na zadeček. Podíval se na mamku, jestli má nebo nemá brečet, a mamka absolutním klidu jí řekla ruku. Ona seděla, ta kočka seděla, maminka řekla ruku. A malá podala pravou ruku a maminka řekla druhou. Podala druhou a postavila ji. Taková maličkost. A já měl chuť jít k té matce a říct jí, žena, já vám gratuluju. Možná ani nevíte, jak krásně instinktivně vychováváte to dítě. Že jiná matka by tam přibyla, jo, stalo se ti něco, jo, bylo tě něco. Hysterie, panika, chaos, jo. Ale ona nezvedla to dítě na své ruce, nezvedla ji za zadeček, řekla ruku. A řekla druhou ruku. To je tak poučné. Alžbětko, já tam zůstal takhle a řekl jsem si, nevím, jestli ta žena ví, jak správně koná. Proč? Ruku, druhou ruku. Čili poskytla pomoc, ano, ale dítě se postavilo samé. Se muselo taky snažit. Nezvedla ji, ne. Čili to dítě, ta kočka, bude vědět, že když má nějaký problém v životě, jakýkoliv, nejdřív má poprosit o ruku, když to nestačí, tak o druhou ruku.
ale stane svýma silama. A má to čeština v sobě. Já fakt měl chuť tam jít. Jiné matky čtou na YouTube, na internetu, v knihách Dr. Spock, jak vychovávat dítě. Jo? Dobře, vědomosti mají být. Jestli dokážeš v konkrétní situaci správně použít, to jsou vědomosti a to je ta informace a ta energie. A vy to máte v češtině a mají to i Slováci. Já, teď se vyrovnám narovno, ego. I to je z latinštiny a z grečtiny. Já jsem ego. Mm-hmm. Jo? Ale vy máte a i Slováci, já sám. Já sám. Já není já sám. Já je já, ego, ale já sám to není ego. Proč? Já, teď ku příkladu, mám, vymyslím si něco, bolesti břicha, tak já jdu za doktorem, který mě vyšetří, měl by, zjistí, co mi je, měl by, že jo? Nejsem sarkastický, jenom ironický, a potom mi něco doporučí. Dietu, lépe žvíkat, něco. Jo? Kdo to udělá? Doktor za mě nebude žvíkat. Já sám budu žvíkat. Já sám půjdu za masérem, když mě bolí. Ne, já půjdu za masérem, když mě bolí záda. On mě to pomasíruje, doporučí něco. Ale kdo udělá to, co doporučil ten masér? Já sám. Máte to v jazyce. Pomož si člověče a Bůh ti pomůže. Mm-hmm. To je to já. Ano. Ale já sám to mám udělat. Mm-hmm. Čili mám tam část, mm-hmm. kterou já mám udělat. A ta matka to naučila, tu dceru. Ruku, druhou a teď sama vstaneš. Mm. A takhle by měly vypadat naše životy. Ano. Je nějaký průser, je nějaký problém, dobře. Já. Sbírám informace, co to může být, jaké by bylo nejlepší řešení, ale nebude za mě nikdo konat. Já mám konat. Ano. To je ta část. To je velmi moudré. Já sám mám konat. Ano. A můžu k tomu mít kamarády, partnera, partnerku, rodinu, příbuzny, co mě buzerujou, že jo? Ale tam je ten bod, že jsem k ním konečně upřímný. K tomu okolí, co je kolem mě. A řeknu jim, to, jak se se mnou bavíte, mě fakt bolí. Možná je to jeden z důvodů, z kterých jsem onemocnil. A teď mám tenhle problém. Já jim to řeknu. Ty se obhájíš sám sebe. Tak. Mhm. Já sám se chráním, bráním. Ano. Jako tady vnitř je Pribylina. Ano, přesně tak. Nebo Svatopluk, to je fuk, jo. Ale na mě to je. Můžu mít duchovní podporu, oporu, můžu mít energetickou podporu, ale nakonec to je vždycky na tobě. Kdo zemře? No zemře ego, ale já sám zemřu. V okamžiku smrti budu sám. A tím procesem mám projít sám. Může tam někdo být, kdo mě má opravdu rád a držet mě za ruce, když umírám, ale kdo za mě umře? Kdo opustí tělo? Já sám opustím tělo. Čili kdo je to sám? Duše. Naše bytí. A tam je to. A chceš tím říct, neodevzdávejte mě zbytečně svoji sílu druhým? Nebuďme závislí, nebuďme oběťmi, ani pachateli? Prostě... Tak, ano, správné slovo. Ani oběť, ani pak. Protože zase jsme u toho slova českého a slovenského. Stěžovat se. Mm-hmm. Když se stěžuju, ale já sám to neřeším, tak si stěžuju tu situaci. Jo. Zamyslí se na tě. Jo. Slovní hračka, jo? Ale vlastně je to... Jsou lidi, kteří se stěžují u kosmetičky, u manikurky, pedikurky, všude se stěžují, ale oni sami si to stěžují. Neudělají nic. Tím, že to neřeší. Tím pádem se to prohloubí a stěžují sami si, ano. Tu situaci. Ano. Čeština, tak jednoduchý jazyk, ale logicky. Místo, aby tam vyprávěli, jak tu situaci řešili, viď? Já to už dělám. Já celý život, Alžbětko,
tlačil a chtěl jsem pomáhat lidem za každou cenu. I za cenu mého zdraví, rodiny, rozpadávali se mi vztahy. Jen aby ten člověk, který je u mě v ordinaci, se cítil lépe a uzdravil se, anebo něco. Není to správné. Má mít svou část. A kdy jste na to přišel? V kterém momentě ti to došlo, že musíš žít i svůj život, nebo to mít v rovnováze? Nevím, jestli mi to už došlo. Tak trošičku. Ale je to. Ty máš takovou vílu u sebe, která tě to neustále připomíná? No, to se neopováží, neustále, ale občas. Občas. Jo? Ale je tam jedna část mé knize, to není reklama na mou knihu Odkaz Slunečnice, ale je tam jedna část, když u velice těžkého pacienta s rakovinou plic, která už prorostla do žeber, do srdce, no prostě zdánlivě beznadějný případ, skončil u mě v ordinaci a já se ptal duchovního světa, co je potřebné, aby on nadále mohl zůstat v těle a žít. A řekli mi, tady a teď přestane kouřit. Tak bude žít a zachrání ho to. A zachrání ho. Nešel na chemo, na ozáž, na nic. Ale šel na kontrolní vyšetření a lékař mu řekl, zázrak, není to tam. Ta rakovina tam není. A řekl mu, nevím, kde jste byli, ale pozdravuju toho, kdo vám pomohl, protože není to tam. Jediná podmínka byla, že přestane kouřit. Čili, že on sám si taky pomůže. Tak. Ale teď ten příběh pokračuje. Ty jsi mu podal ruku pomocnou, ale on to musel udělat sám. Tak. Nikdy nejezdím do města, nechodím mezi lidi, protože všechno vnímám, všechno vidím. Šel jsem si udělat do Bratislavy další atestace z plicního lékařství a byl jsem 3 měsíce zavřený v jednom prostoru, v pokoji, a z toho pokoje jsem jezdil do nemocnice, na praxi. Ale nešel jsem do města, ale jednou v neděli před zkouškama, atestacema už jsem měl dost té uzavřenosti, co nedá Bůh, nebo dá, září, krásné počasí, teploučko, kraťasy. Tak jsem se šel projít k Dunaji. Před jednou kavárničkou nějaký chlap kouří. Podívám se na něj. Ty blahody, to je on, co měl před 2 roky zemřít na rakovinu plic. Když mě uviděl jako takové dítě, zahodilo to, zašlapilo to. Já nikdy nikoho nekritizuju, fakt ne. A nevyvolávám nikom pocit viny, ani špatné svědomí. Já byl ticho. Ale jak jsem šel kolem něj, tak mu pozdravím, ne, když jsme ho zachránili. A on mi řekl, ano, zase kouřím, no a co, teď to bylo zdarma, nic jsem vám za to nedal. Tak potom, když to schytám příště, zase přijdu, teď to bylo zdarma. A tam jsem zůstal moc smutný. Že já se rozdával od dětství až do té doby. Lidi to nevyrovnávali nijak. Někdy mi koupili knihu, žil jsem sám, tak mi donesli večeři nebo oběd, jako mnichovi, jo? Z vděky a jako vyrovnání za to léčení. Ale já zjistil tam a tehdy, že já to vyrovnávám, protože odevzdávám energie, které mě nejsou zdarma, nejsou jen tak. Takže mě se rozpadávalo zdraví, rozpadávaly vztahy, protože já platil za ty lidi. A není to správné, má být vyrovnání. A obzvlášť potom oni si toho neváží, když ještě je si dostanou zdarma. Ještě i to, ano. Ne všichni, ale většina to taky. Jo? A potom on ještě řekl, o, teď vám donesu manželku, děti, vnoučata, nic to nestálo. Proč ne? A psa, a kočku, a skřečka. Jo, morče, nic to nestalo. A tam jsem se začal zamýšlet nad tím, že něco dělám moc nesprávně. Musí být vyrovnání. I v kosmosu, už slovo kosmos znamená co? Vyrovnání, harmonie, rovnováha. To slovo kosmos znamená, to málo kdo ví. No. To znamená rovnováha. Harmonie. Harmonie. Asi z řečtiny, viď? Zřejmě, jo. No ale my narušujeme harmonii nebo rovnováhu jménem lásky. Miluju ho, miluju ji, všechno jí dám a nechci zpátky ani úctu.
Ne, ne. Není správné si vyžadovat tu úctu, ale něco nějak má být vyrovnané. No ono, když máš sebeúctu, tak ten druhý tak to s tebe cítí a nějaký způsob se k tobě podle toho chová. Ano, tak jsem to myslel. A tak si to začala nad tím přemýšlet. A nebo jiné téma, ale teď si to vymýšlíme. No nevymýšlím, ale je to fakt, ne, že to vymýšlím voloviny, ale je to fakt. Vysvětlil někdo někdy slovo podvědomí, ale tak opravdu jasně, aby lidi už konečně pochopili, co je podvědomí. Oni to přirovnávají k ledovci, že 10% je nad mořem a 90%. No, dobře, já souhlasím. Já mám jiné vysvětlení. Uši skromnosti. Tohle, tahle část těla, čili hlava, je mentalita vědomí. Přemýšlíme tím, jo, analyzujeme, spekulujeme, jak bychom měli žít dál, s kým, kde, proč a tak dále. Čili tohle je vědomí, jo. No ale co je pod tím? Podvědomí. No pod hlavou je podvědomí. Proč? To už i lékaři vědí, že 95%, a to číslo stoupá, když jsem studoval ještě na Karlově, mluvili o 43%, že je podvědomí. A oni to nazvali psychosomatické onemocnění. Gratuluji. Mají moc pravdu. Psychosomatické. Soma je tělo, že? To znamená, tady ve vědomí, když něco nefunguje a já ignoruju podvědomí, tak potom moje tělo to vyzráží tělesně. Tam se to ukáže. Jo? Příklad. Co si mám myslet za příklad? Ignoruju, že jako žena, ten pán s tím kouřením. Žena se vdá, ano. A kvůli lásce k manželovi, co je můj příběh mých rodičů, buďme osobní, proč ne, moje matka trpěla hodně, hodně let kvůli svokře, čili mamince mého otce. Ale kvůli lásce k otci, otcovi, neříkala mu to, ale trpěla. Čili to je tchýně. Ale trpěla. Tchýně. Ano, děkuji moc. Svokra tchýně. Neříkala mu to. On měl tolik toho, takovou zodpovědnost práci, že přišel domů unavený, ona mu dala večeři a nezatěžovala ho tím, že tchýně, že ona se už neodváže jít ven před dům do zahrady, protože tchýně jede. Jo? A jede. A jede. Podvědomí to odrazilo na jejím těle. Vždycky něco bylo. Když ne štítná, tak trávení, když ne trávení, pankreas, jo. Už to můžu říct, protože už není v těle, čili neříkám nic osobního, co by ona nechtěla, aby lidi slyšeli. Už tady není, ta je, ale ne v těle. To znamená, to, co prožívala tady, musela spolknout kvůli otci, lásce k němu, a potom se to objevilo z podvědomí, ona to zatlačila do podvědomí, aby tím nezatížila otce, mého, tak se to odrazilo na těle. A to jsou psychosomatická onemocnění. Kdyby to tenkrát sama řešila, tak by se to možná nestalo. Tak. Vyřešila to, to se mi líbí. Tím, že otec nikdy neměl čas na nás, vždycky řešil životy jiných, tak jiní za rok, dva měli hotový dům, přestěhovali se od tchýně pryč. Náš dům se stavil minimálně 12 let. A nebyl ještě hotový, ale jednoho dne matka řekla, zavolala traktor, normální traktor. Tam jsme vyhodili matrace, ne nábytek, ne, jenom matrace. Dali jsme to na traktor a než se otec vrátil, my už nebyli v tom domě, kde držila tchýně. Ale v tom novém nedokončené. Ale už si měla poradit, vidíš, jak si poradila. A zavolala, tedy byly pevné linky, ne SMSky, že přijed za náma. Jestli chceš, přijeď za náma, my už spíme v novém domě. Vyřešila to. No, tak ale kolik trpěla, než to vyřešila. Kolik nemocí nemusela mít. A to já i léčil, jako dítě. Už jako dítě jsem léčil. Čili kdykoliv se stěžovala, já jsem tam dal ruce, já jsem jí to posílal očima, ty léčivé energie. A stejně pořád něco měla. Proč? Ona dostala ode mě energie,
dostala informace, ale ona sama to neřešila včas. Hmm. Hmm. A tam je to. Ano. Řešit to včas. Ne tehdy, když už jsme polomrtví a vyčerpaní, ale řešit to včas. Je. A ještě něco mám, ale to už ne monolog, to už my dva. Ezoterický svět tvrdí, že neexistují náhody. A ptám se tě, existují náhody? Existují synchronicity. To znamená? A to znamená, že se věci stanou, protože se mají stát. Do sebe prostě zapadnou. Ve správný čas, na správném místě. Ale taky existují disharmonické situace. Vysvětli nám to líp. Zase jsme u češtiny a u slovenštiny. Jo? Když rozdělíš to slovo náhoda, to druhé slovo hoda znamená přihodí se něco. Stane se něco. Ale teď nám lépe sedí slovo přihodí se něco. A nebo je to nahodilé. A nebo nahodilé, děkuji. Ale je tam to na. Čili v této chvíli možná se mi to zdá kruté, nespravedlivé, bič Boží, cokoliv, trest duchovního světa, kdy se stane něco těžké, nepříjemné, nějaká situace. No ale časem, když já dozřeju k tomu, že mi dojde, aha, tak to tehdy spělo tam. Takový to mělo smysl. A teď je to slovo. To tehdy se mi hodilo na něco. Rozumíš tomu slovu? Na něco se mi to hodilo. Co se děje. Ale porozumím tomu až později. Někdo a tenkrát se ti to zdálo jako náhoda. Ale tenkrát to bylo, proč já, proč tady, proč teď, proč právě mě, jo? Ale někam tě to posunulo. A potom pochopíš, že to nebyla náhoda. Protože na něco se to hodilo. Čili tak v tomhle smyslu náhody neexistují. Hodí se na něco. No to je to určitě. Je tam náhoda, ale hodí se to na něco. To jo. Jo. Tak jednoduché. Jo, ale my nejsme schopni často vidět ty souvislosti, že jo? Na co se to hodí. Ale proč? Protože už to napojení na podvědomí nebo na nadvědomí se zesláblo tím, že lidi rolujou, že jo, internet, všechno a odpojili se od toho. Ono to má bohužel hlubší kořeny, ať je to, že jsme byli odpojeni od přírodních rituálu a spojení. To spojení s přírodou. To už tenkrát začalo církví. A teď mě napadá. Nejdeme daleko, minulý čtvrtek, ano, teď je pondělí, minulý čtvrtek, se mě zeptal pacient, pane doktore, jak zpomalit to rychlé tempo života? To už se nedá snést, ani unést. Všechno děláme rychle. Rychle jezdíme na autech, rychle jíme, rychle se... Všechno se zrychlilo, to je fakt, jo? Hlavně poslední dva roky. Fakt se všechno urychlilo. Ano, ano. Když se nad tím zamyslíš, ano. To wow. Jo. Ale urychlili se i duchovní procesy. To rozhodně. Teď, když na něco pomyslíš, teď, možná už hodinu to máš. Pozor s tím. Ano. Možná o den, ale máš. A někdy je to i za minutu. Předtím to třeba. Předtím to trvalo léta. Dnes se to... No jenom smutné je, na co lidi teď myslí. Na vojny, na nemoci a schytají. Nemuseli by to chytit, že? Jak jsem říkal. Ale on se mě zeptal, jak tohle zpomalit, aby si neměla pocit, že zemřeš předčasně z toho urychleného tempa života, za prvé, ale lidi tlačí k tomu urychlenému životu to, že teď to, že o něco přijdeš. Něco ti unikne. To je to správné slovo. Jestli nebudeš tam a tam a tam a tam a tam, něco ti unikne. To je ten stres. A víš, co jsem mu řekl? To jsem tam a tehdy vymyslel.
Co kdybychom odlišili slovo tempo a rytmus? To je veliký rozdíl. Mm-hmm. Tempo ti dává někdo odněkať. Nebudeme rozebírat, jo? Zadní síly, politice. Jasně. Ale to je tempo. Někdo udává tempo. Prostě tempo udává. Ti udává. Tak. Do práce, tehdy z práce, tehdy, rychle. Otevírání, zavírání obchodu. To je tempo. Jo? Ano. Dávají ti tempo mm-hmm. života. To je strašně rychle. Mm. Ale my máme v životě i rytmus. Mm. Rytmus srdce, rytmus dýchání, rytmus žvíkání, rytmus trávení, rytmus vyprázdňování, pohybový rytmus, rytmus tance. Jo? Mm-hmm. Co kdyby nás zachránilo vrátit se z toho tempa k rytmu svého srdce? Že kolem tebe plyne život, všichni rolujou, zvětšujou, zmenšujou a ty se tak zakloníš jako teď já, nadechneš se a pozoruješ svůj dech a rytmus dechu. Nebo srdce. Chytíš si tohle, tady to i laik už ví, kde je tepna a pozoruješ se. A takhle bychom se mohli zpomalit. My sami, já sám, ty sama, neposlouchat a nepodrobit se tomu tempu. Protože to zrychlené tempo způsobí, že urychleným tempem skončíme tady. Možná předčasně opustíme své těla kvůli tomu tempu. Jo? A když se vrátíš ku rytmu, rytmus srdce, tak se uklidníš. A kolem tebe může probíhat život. Lítají tady vírusy, nechytíš žáden. Jo? Nabízí ti soused svůj kašel, sopel. Tak si ho nechytíš taky. Nedostaneš to od něj, protože to nepřijmeš. Tam jsme začali ten slovo. Se říká vlastně přirozený rytmus, viď? Ale opravdu přirozený. Neurychluješ to. Lidi se nedokážou vyprázdnit, nadspou se gutalaxem, aby se vyprázdnili. Je správné se vyprázdnit, ale gutalaxem, to jsou i přírodnější způsoby. Jo, sušené švestky, něco. Nebo se hýbat. Nebo kompot. Nebo se jenom hýbat. Mm-hmm. Hodina chůze denně, aby se promasírovaly břišní svaly a vyprázdníš se. A hodně pít. Ale gutalax. A hodně pít. Mm-hmm. Aby se to zvlhčilo, že jo, ty střeva. Takový malichernosti, maličkosti. No jo, ale my jsme právě z toho přirozeného rytmu vypadli. Ale proč? Posloucháme tempo. Dec. Jo? A taky to je tempo rozumu, veď, který říká, hele, ven si gutalax, je to daleko rychlejší, jdeš jít do obchodu, tam si koupit třeba ty švestky, anebo vypít 2 litry vody. A nebo bolí tě hlava, vem si Algifen. Na co by si pil vodu? A není to ten rozum, který nám udává to tempo? Vědomí. A ta intuice, která nám právě je v tom přirozeném rytmu? A nadvědomí. Neposloucháme to. To my jo. I těch 5, co nás poslouchá, ale ostatní. Ale ostatní o to nemají zájem. A to je smutné. Ono je to totiž jednodušší. Už si zvykli na to tempo. Ano. A čekají, že já, o mě bude postarán. Mm-hmm. A odevzdají se to. Polehnout se na systém. Právě. Spolehnout se na systém. Ten jim naslibuje klídky. Jednoduché řešení. Ano. Rychle. Příděl svábů sušených, že jo? A můžete si rolovat dál a zvětšovat a zmenšovat a gumovat si mozky. Aspoň dřív skapete a nebudeme vám vyplácet důchod. Že? A na co by vám byl důchod? Teď my se o vás postaráme. A smutné je, že je generace, která tomuhle věří, mladá, moc mladá, narození po roce 2000, jestli jsou výjimky, rád je spoznám. A fakt jsou tímhle manipulování. A to je smutné. To je moc smutné, oni to někam povedou. Ano. Ale otázka je kam. Kam to povedou? Do skázy. Víš co, já jsem totiž nad tím přemýšlela, jak je možné, že mnoho mladých lidí vůbec jako tak důvěřuje systému. A uvědomila jsem si, že oni nemají nějak špatnou zkušenost se systémem, jako třeba máme my
starší generace, kteří si prožili všechno možné. To znamená osekanou demokracii, nebo spíš žádnou demokracii. Ne, nebyla demokracie. A nebo teď zase prožíváme falešnou demokracii. Tak. A takže... To je diktatura. Víš, co je smutné, že nedržím nikomu palce, jo? Věci jdou svým tempem, bohužel, a ne svým rytmem. To si řekněme. Ale ti, co kritizují ty tzv. Komunisty, a nadávají na ně teď. A říkalo se tomu totalita. Tak se tomu říkalo za našeho mládí. No, jo? Totalita. Ano. Tohle je totalita. To je co je teď? Totalita. Tohle je hypertotalita. Protože za totality aspoň většina lidí měla svou zahrádku, vypěstovali si svou mrkev, něco. Ale nebyli až tak závislí na v velikých sítích obchodu a něco měli své, brámboli, něco, jo? Hmm. Něco. Hmm. Svou studnu, svou vodu, ano. Něco měli. Ale teď? Ani šance. Ty lidi se mě ptají v ordinaci, doktore, vy propagujete pít hodně vody, alespoň 2,5 litru na den, no ale ta voda, která teče z toho, z vodovodu, je strašná, ta nám nechutí. Co máme dělat? Tak už je řešení. Jsou různé filtry na vodu. Jo? No ale ne každý... Jsou to dámky, kam se lidi můžou jezdit pro vodu. Nebo prameny té vody. Ano. Jo? Jen to už je plně namáhavé. Někam jet, někam to sbírat to někde. A já je učím ještě pozdravit ten pramen té vody, poděkovat mu, nechat tam nějaký kamínek z děky. Něco. Aby byla rovnováha. Určitě jsou i takové lidi, co to udělají. Jsou. Ale ročníky na 2000 bez kritiky občas někdo. No jenže ti nás vedou. A to je průse. Do něčeho nás vedou. Někam nás vedou. Ty naše děti. A ty uvěřili tomu. Ale není správný náš rozhovor, abychom lidech vyvolali pocit beznaděje a pesimismu. A my věříme oba dva, že přijdou velké změny. Pořád je ještě cesta zpátky. Mm-hmm. Buddha třeba řekl, jestli chceš poznat svět, tak se posaď doma, otoč se do sebe a medituj. Jestli chceš poznat sebe, choď do světa a putuj. Zdálivě volovina, že jo? Nenápad. Sebe, svět. Proč? Ty, co si myslí, že už 25 let medituju a 30 let, já vždycky říkám a směju se tomu lidi na přednáškách, když si myslíte, že jste osvícení, zavolejte vlastní mámě. A ta vám ukáže, kde máte ještě rezervy. Ale to může být dokoliv, jo? Tchýně. Ex-manželce. Ex-manželce, to je výzva. Ex-manželovi, to je výzva. Když už jste nad věcí, zavolejte. A někdy zůstačí i vlastní a to je ten svět kolem nás. Jo? Choď a putuj. A to okolí, jak budeš putovat tou cestou, bude mít výzvy vůči tobě, budou ti ubližovat, urážet tě, ponižovat, oberou tě o peníze, vykradnou, okradnou. Tam se ukáže jakási opravdu. Jak zareaguješ? Jo. A zase jsme zpátky, jak jsme začali. Aha. Jak zareaguju já sám? Ne mé ego, ne já, ne já, jak zareaguju, já sám. Co je tady prapodstata? Ve mně. A ta prapodstata je v každém. To je duše a duch. A ty vědí, proč se inkarnovala teď, tady, do těchto času a do těchto podmínek. Jenom se k tomu máme vrátit. Přesně tak. Moc těžké. Udělat a moc lehké říct. Ale je tady cesta. A cesta dopředu vede zpátky. Dovnitř. Je to tak. Mm-hmm. Řekneme jim nějaký vtip, aby jsme nebyli tak smutní. Ano, alebo to moudré, co jsi řekl. Ale tak to je něco takového veselého. Abychom to ukončili fakt, jako jsme zvykli. Sofistikovaně, ano. Minulý čtvrtek jsem přednášel pro vojáky, letce, profesionální letce a pro navigátoři. A tam jeden kluk, nebudu ho jmenovat, jmenuje se Miro, se mě zeptal takovou krásnou otázku. Doktore, řekni mi,
v tomhle světě, jedna vojna, druhá vojna, třetí vojna, covid, x-ko, všechno tady lítá kolem nás, není nezodpovědné a bezohledné splodit dítě. Co mu dáme jíst? Co bude pít to dítě v této situaci, kdykoliv může vypuknout třetí světová, už běží, ale že fakt tady vypuknout, jo? Na co máme teď plodit děti? To je krásná otázka. Tady je několik odpovědí, ale krásných, pozitivních. Někdo někdy řekl, i kdybych věděl, že zítra je konec světa, dnes ještě zasadím strom. To je první bod, z mé strany. Ano. Z mé strany druhý bod. Když má přijít finále pro tuhle skupinu duši a přijde, chtějí se sem narodit duše teď, ty nejodvážnější, nejstatečnější, které za posledních 26 tisíc let zažili hodně vojen. Čili ty duše, kteří se sem teď ptají přijít, sem chtějí přijít, aby nás naučili, jak se chovat počas války, jak prožít, kde najdeš vodu, jo? Oni se chtějí narodit, ty duše, tam ze čtvrté dimenze. Nebo jak vůbec nevyvolávat válku, viď, nás jak, a nebo tak, anebo to tady zjemnit. A teď přijde můj třetí bod. Je tady tolik tmy, už na téhle planetě Zem, že ty duše, které se teď rodí, sem přinesou trochu světla. To jsou malé miminka. Přinesou sem trochu světla, trošku naděje, trošku úsměvu. A všimni si, že ty děti, které jsem teď řekl, po 2000, mají i druhou stránku věci. Výborně. Usmívají se. Koukají se přímo do očí. To předtím nebylo. V letech 60., 70., 80. lékaři tvrdili, že dítě je do měsíce slepé. A nedokáže, nebo slepé ne, ale špatně vidí. A nedokáže se ti takhle podívat do očí, takhle. Děti po roce 2000 hned po narození tě fokusují. Takhle se ti kouká do očí. To jsou tak zkušené duše. Ano. Tak silné duše, že oni fokusují. Jo. Jsem to zažila taky úspěšně. To je krásné. Ano. A druhá věc. Hodně lidí se mě ptá v ordinaci. Ztratil jsem smysl života. Já už nevidím, jak dál. Já nevidím smysl toho, oni. Nevidím smysl toho, co dělám, proč to dělám, na co to dělám. Nic tady nemá smysl. Ale otočme to. Ne život má mít smysl. Já vymyslel pro toho konkrétního pacienta, dejme smysl životu. Nebo dejme životu smysl. Ano. Ale spíš dejme život smyslu. To je ta smyčka. Ne dejme smysl životu. Dejme životu smysl. Teď to pochopíš. Třeba, když tebe baví kreslit něco, malovat obrazy, jako Gota toho času, tak z něčeho máš žít, jo? Jako God žil. Docela dobře, že jo? Ale on dal život smyslu. Mohli se mu na úvod smát, ať je jeho vzpomínka svatá na jeho duši, ale on v tom pokračoval, protože on dal život smyslu. Oživíš to, co tě baví. Třeba tě baví, nevím, co si vymyslet, koukat se na hvězdy. Tak obětuješ tomu čas, energii, pozornost, peníze, koupíš si pořádný dalekohled, aby si viděla pořádně na ty hvězdy. Co to znamená? Dala si smyslu tvého života, to ti dělá radost, ano. Život. Ano. Oživíš to. Ano. A nebo to znovu v sobě oživíš. Ano. A to je nejlepší. Oživíš v sobě ten smysl, to. Ale dáš tomu život. Dáš do toho energii zase. A ta se ti vrátí znásobeně. A abychom fakt skončili trošku veselo, nevím, kolik lidí pochopí tenhle vtip, ale ty určitě. Setkali se dvě kámošky v cukrárně a jedna taková ustráchaná, víš, taková depresivní, taková fakt plná. Říká kámošce, víš, já přemýšlím, že už já nevím, už ani svým manželem, ani v práci, jak bych měla žít dál. Já už fakt nevím, myslím, že bych měla žít, jít za věštkyní. Jen přemýšlím, jestli za takovou, co čte myšlenky,
anebo co čte s rukou. A kámoška se tak podívá na ní a říká, radši s rukou, protože ruce máš. Tak kámoška uznala dobře, že jo, vypatlaný mozek, ale ruce má. Tak co by četl ten, ta věřkyně zmyšlený, když nemá myšlenky? A ruce? Máš pořád po ruce. Tak to je to. No. A ještě se dožijím toho, že to bude úplně obráceně, hele. Že už nemá ani ruce. Ani myšlenky, ani ruce. Jdeme do světla. Ne. Pořád je cesta zpátky k sobě. Ano. A pořád je cesta k tomu, co jsem říkal, a nechci mít poslední slovo, ty ho měj, poprosím, dám zmyslu život. Ano. Najdu něco, co mi fakt dělá radost. A oživím to v sobě. Přes ten šestý, sedmý smysl najdu to, co v tom chaotickém, urychleném tempu života nabije i mě. A já sám tomu dám život, tomu smyslu. Ano, to, co pro mě má smysl, a to může tomu dám život. Plavání, co, každý ví z vás své, co ho opravdu oživí. Mm-hmm. Čili ne, hledám smysl života, najdu nějaký smysl, který já oživím, ano. A to potom zpátky oživí můj život. A tak to dá. Přesně to je tak. To. Takže to, co pro nás má smysl, dejme tomu život. Dejme tomu energii. Tak. Ti bych chtěla ukončit naše krásné povídání, protože to je totiž možná heslo tohoto roku. Dejme našemu smyslu život. Život. Dokud jsme v těle. Všemu, co má pro nás smysl. Tak. Já ti moc děkuji. Děkuji moc. Moc jsem si užila rozhovor s tebou a těším se moc na příště. Děkuji moc. A věřím, že ne zas tak dlouho, že zase budeme pokračovat. Děkuji moc. Ještě třeba na dálku. Mám vás radši, než si myslíte. My ti taky máme moc. A děkuji radši. Ještě jednou, jak na úvod, že jsem nemusel cestovat až do Prahy, že jsme se potkali v Nitře. Pokračujeme v této tradici. Bylo nám s radostí a ctí. Vy si oddechnete, já si oddechnu někde na půlcestě, nebo někde, kde je i vám příjemně. Tak my na Slovensku milujeme termální prameny. Tady je jich nesčetně. Moc. Děkuji moc ještě jednou. Takže zvu diváky i na Slovensko do termálek. A k tobě doporadný Litovský Mikuláš. Ano. Ty máte okolo všude samý termálky. Je Bešeňová, nebo cokoliv jiný. Ano, jsou tam. Ano. Tak vás všechny zveme. Možná mě tam potkáte. Možná ne. Ale v každém případě tomu dejte život. Tomu smyslu. Děkuji ještě jednou. My děkujeme, měj se krásně, buď zdrav, šťastný a co ti daří. A... Vy buďte, když vy všichni budete zdraví, šťastný, veselí, já budu mít méně práce a potom budu i já veselý, zdravý a plný energie. Víš? Takhle to funguje. Tak. Smysl životu a život smyslu. Měj se krásně a my děkujeme.